Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, milé děti. V kouzlenické bedny jsem chtěl vykouzlit mrkev. No, místo mrkve tam byl králík. Já vám tento příběh mohu klidně vyprávět, jak jsem se dostal do pekla. Takový nějaký ponurý, špinavý, tmavý peklo. No, Krampusíku, stávat, kolik je hodin, prosím tě? 8 ráno. Já zapomněl na váhu! Pepíčku, tam někde hluboko pod zemí. Lucifere, jak dlouho sloužit mám od neděle do neděle. Každý člověk na světě by se měl smát. S humorem a legrací každý má